Dámy a pánové, tady Lord Skeleton. Jsou to opět Vánoce a já bych je s váma rád oslavil takovou vánoční soutěží. A o co se bude hrát? Bude se hrát o balíček her Trine. Tuhle hru už jste mohli vidět na mém kanále, udělal jsem z ní let's play, teda hlavně z druhého dílu. V balíčku je jak Trine 1, tak Trine 2 a i DLCčko k Trine 2 Goblin Menace. Jaká jsou pravidla soutěže? Musíte mít Steam, odběr na mém kanále, like na tohle video a do komentářů napsat heslo Veselé Vánoce. Jak Trine 1, tak Trine 2 určitě doporučuji, jsou to úžasné hry. Hlavně Trine 2 jste mohli vidět na mém kanále. Plus ono DLCčko Goblin Menace k druhému dílu Trine rozšiřuje tu hru opravdu o hodně, takže se máte na co těšit. A samozřejmě je tu fakt, že Trine 2 se dá hrát v multiplayeru, takže klidně můžete pozvat své přátelé do hry a zahrát si s nima. Soutěž bude končit 24. prosince, 25. někoho z vás vylosuju, zašlu mu zprávu a následně pomocí Steamu mu předám onen balíček s hrou Trine. To by bylo asi všechno, co se týče této vánoční soutěže. Pokud jste něčemu nerozuměli, tak pravidla budou ještě napsaná v popisku tohoto videa, takže pokud byste si neviděli rady, tak zaměřte tam. Tímto bych vám chtěl popřát veselé Vánoce a jako vždycky u dalších videí se na vás těší Lord Skeleton a prozatím čus.